Pičo, jak já budu mluvit v Londýně, tak já neumím anglicky. A říká, v Londýně stačí, když budeš mluvit pomalu a spisovně a oni ti budou rozumět. Tak přijede do Londýna, přijde do hospody a jsem havíř z Dolu Lazy. Vyhrál jsem zájezd do Londýna, dám si pivo. Sedne si ke stolu a za chvilku přijde druhý pán a říká, jsem havíř z Dolu František, vyhrál jsem zájezd do Londýna, dám si panáka. Sednou si k jednomu stolu a koukají na sebe a on mu říká, jsem havíř z Dolu Lazy, vyhrál jsem zájezd do Londýna. A on říká, jsem havíř z Dolu František, jsme z jednoho kraje, nechápu, proč mluvíme anglicky.